Ve Vlčnově už mají jasno. Letošním králem se stal 11-letý Petr Španěl, kterého na Krojovém plese přivítal plný sál Klubu sportu a kultury. Krále doprovázeli v nejslavnostnější variantě vlčnovského kroje mladí muži a dívky z ročníku 1999. Po slavnostním defilé následovalo předání růží děvčatům z ročníku a dárků královské rodině. Maminka krále prozradila, že kromě něj mají letos Španělovi doma i Legrúta a že folklor jim není cizí. Chlapci mají od koho čerpat, vždyť jejich dědeček je jedním ze zakladatelů Vlčnovianu. Děti chodí v kroji často. Syn hraje na cymbál v cymbálové muzice Zušky Uherské Hradiště, takže ten hraje často v cymbálové muzice Litera, hraje ve vlčnovském kroji a mladší syn ten hraje v cymbálové muzice Zušky Uherské Hradiště a v cymbálové muzice Šablíčka v Uherském Brodě. Zkušenosti s jízdou na koni už mladý král má. Do konce května, kdy se jízda králů koná, bude ještě trénovat třeba držení růže v ústech. Vydržel jsem hodinu a podle mě není největší problém vydržet, být potichu, největší problém je vydržet v tom horku. V kroji se na plese objevil kromě bývalého starosty Jana Pijáčka i jeho čerstvý nástupce Jiří Matušík, který má folklor také v krvi. Sám se třeba ocitl před 5 lety v nelehké úloze královského otce. Královská rodina spolupracuje s ročníkem, připravují celou jízdu králu, dělají výzdobu v obci a vlastně potom se starají o celou tu jízdu králu, ty rodiče. Včetně toho, že teda musí pohostit všechny jezdce, všechny děvčata z ročníku, plus haldu známých a kamarádů, takže je to poměrně náročné. Krále si vybírají chlapci z ročníku a nevždy je jednoduché rodiče vytipovaného vladaře přesvědčit. Já když jsem osobně řekl manželce, že bude mít krále, tak mě řekla, že se se mnou rozvede. Ale tenkrát fakt nebyl král a my jsme se rozhodli, k nám ty kluci přišli až vlastně v lednu. A to bylo 14 dní před Krojovým plesem a já jsem řekl teda, že jo, no moja ta z toho šílela, tak zvládli jsme to, vydrželi jsme to, je to v pohodě. Hudební program plesu obstaral mužský sbor z Vlčnova a dechová hudba Vlčnovianka. Za doprovodu cymbálové muziky Čardáš si taneční pásmo připravil i Vlčnovian pod vedením Marty Kondrové. Jak zvládne Petr Španěl a jeho rodina své královské povinnosti, se můžete přesvědčit 26. až 28. května.